Hezký den, milí diváci. Po dlouhé době vítám ve studiu Pavla Ruška. Já bych chtěla říct ufolog, ale ty nejsi čistý ufolog, viď? To ne. Ty jsi ten, který mívá setkání s mimozemskými civilizacemi. Tak já nejdřív chci pozdravit své přátelé a lidičky, kteří mě opravdu sledují, kteří mě mají rádi a kterým děkuju za spoustu věcí, které mě buď poskytli, anebo podpořili mě morálně, jako takhle pozvedli mě, protože ten loňský rok celý byl pro mě jako hodně zatěžující. A protože to všechno se to sypalo na všechny, nejenom to, takže i na mě. Takže ten les mě zase vrátil zpátky do hry, ta jeho energie, a vlastně jakoby odpoutal jsem veškeré ty myšlenky na nějaké takové jakoby špatnější věci tou radostí, je tím dobrem a tou sílou té přírody. A začal jsem vnímat tu přírodu mnohem víc než dřív. Bylo zajímavý. Já jako kluk jsem hodně žil v lese, pak jsem jezdil později na tramping, furt jsem někde byl v přírodě. No a dneska jako zjišťuju, že se vracím zpátky do těchto kolejí, jo, že jsem zase v tom lese, že tam jakoby přespávám, chodím tam, mám vybavení pro ten pobyt v té přírodě, mám si tam maličký bohýnek, abych nemusel domů, vařím si nějaký bylinky a takové věci. No ale zjišťuju, že ta příroda na to dobře reaguje. Když člověk jako takhle má rád a když jsem se na ní zaměřil, dává mi všecko, tak ona mi to vrací. Takže třeba chodím na takový mokřady, na takový rybníčky různý, a tam jsou bažiny podle Pomoraví, jo? Tam teče řeka Morava kousek a ty vedlejší ramena, tenhle služní je zaplavený různě, takový, no, a teď tam je spoustu zvířat, teď se tam objevily ty ondatry a nutrie a hodně volavek a různých typů a těch kobakošů a takových vtáčků, co jsou ty do toho bláta, ty brodivý, já to všechno teďko sleduju. A ledňáček se tam vrátil, vyvádí pravidelně každý rok mladý. A už mě dovolí, ze začátku, kde mě byly 50, 100 metrů a když jsem se hnul rukou, tak ulítl, že oni reagují na ten pohyb, že? No ale dneska, jak už tam sedím a on přiletí kostiček přede mě a tak na mě kouká. Jo, takže to je ta radost, jo, tak to mě hodně jako pomohlo, že jsem s tímhletím začal. Většina lidí se během covidu vrátila k přírodě, najednou si uvědomili, jak moc jí potřebujeme. A jak vlastně je jediný prostor, který nám tady ještě dává energii. Ano. Určitě to nejsou panelové domy, určitě to nejsou prostě prázdná náměstí. No to je příroda. A to sleduju, že když chodím po těch výletech, jak těch hodně lidí všude je. Jo? To že je se, teda. Že jsou jako na každém na hrady, zámky, lesy. Hlavně ty cesty ano. Potkávám na místě, kde jsem třeba jezdil na kole kdysi dávno a nepotkal jsem na takový cyklostezce nikoho. Tam jeden člověk za druhým, jo? Jako, že chodí, dýchá, jo? A tyhle ty lidi jakoby jsou víc otevření. Ano. Takže se potkávají zdravěji, i když se neznají. Jakože si dávají, jo, jakoby nějak tohleto. Takže dobrý den a tohleto, je tady krásný les a takový ty věci. Jo. No a to je jedna z těch věcí, která nám teď hodně pomáhá, protože v těchto časech je opravdu těžký jako být někde v klidu, ve městě obzvlášť. Jo. Lidi, co jsou v té přírodě na těch vesnicích, to mají o něco lepší, jo, než ty měšťáci. Jo. Tak, takže, ale i každý má, může si najít tu svou cestu, i v tomhle tom, i tam jsou místa, jo, záleží na tom zaměření, jakým jsme, čím jdeme, nebo nakolik jsme se nechali vystrašit, jo, a tak dále. Lidi, kteří nikam nejdou kvůli tomu a tak dále, přitom se obohacují, teda přicházejí od tyhle ty zážitky, jako ta přírody. No, ale je to jejich věc, jo. No. Nás navádí většina těch pozitivních, jo, k tomuhle z tomu, aby jsme se svou něco dělali. Samozřejmě tam, kde je nějaká zloba, tak tam se objevují jako ty zlejší entity nebo bytosti, ale bych to nazval, nechce to jmenovat, každý si to určitě dokáže domyslet. Takže tyhle ty, na druhou stranu, protože vyzařujeme v dnešní době spoustu strachů, jsou k tomu lidi jakoby vedený a ono začalo to pro některý být jako lákavé, jak jsem se dozvěděl o těch mých, že se zasali sem vrace ty, kteří chtějí tu energii toho strachu. Jakože jak ty lidi ze sebe vylučují ty strachy, no, tak ty je strachy, to přitahuje. Takový to přitahuje. Dobrý pokrm pro ně. No, dobrý pokrm právě. Takže bych jako tím toho jako chtěl hlavně apelovat, jestli chtějí lidi být opravdu zdraví, jako takhle, tak by měli přestat se bát toho života. Život, pokud jsme na něj nachystaní, tak pro nás má všechny věci, které jako si můžeme jenom přát.
Ve strachu není nic, tam jenom bylo opravdu tohle. To samozřejmě ty, co se bojí, odezdávají tu energii, buď těm, co to přikazují, anebo ten, který to řídí. Jo? No. A oni sami nevědí, že jsou třeba řízení, jo? Ty, kteří jako strašejí tady tyhle věci, že to je tak nějaké propojené. No. A většina lidí ani neví, že tyto věci tady jsou. Jo? A teď už nekoukají na ten obzor před sebe, jako, už nekoukají jako takhle. V poslední době všichni koukají víc takhle, jak jsem si všiml. Jednak jim to zamezuje to vidění, jo? Ty aparátky, jo? Které musí mít. A já se teda snažím, když nemusím, to nemít. Jo? Ale o tom tady nebudeme nějak se zvlášť. Každý ví, jak to je. Jo? Přesně tak. My to vnímají jako obrovský smog, ty naše strachy. No, to jsou ty strachy, ten smog, no, který oni jako... Negativní myšlenky. Negativní myšlení, no. No a začaly navíc ještě ty boje, různě ty války. To se všechno násobí, že? To v tom prostoru je najednou plné toho všude. Když se podíváme, že to je tady, že to je vlastně po celém světě všude. Celosvětově je ten podpořený ten strach a tyhle ty věci. A oni nad tím, chudáci, on říkal, nám je, jako to znovu opakuju, nám je tak špatně, že doopravdy jako nevíme, jestli tady dále zůstat, nebo odejít. Jo? Aspoň třeba na nějakou část, jako nechat si tady nějaký ten dozor, jako lídat to, protože oni nemůžou, to je srdce, jo? Nemůžou se odpojit od nás, od lidstva, protože jsme tak provázaní. Jo? Ale jako to vyčkávání, to je to, jako hodně lidí v loňském roce taky vyčkávalo, stáhlo se, že já jsem měl třeba na přednášky, na to všechno se zrušilo automaticky. Jo? Ale zajímavé je, že když to jak je možný dál, že už teďko ty lidi, kteří by mohli, tak to neobnovějí. Ještě asi zřejmě se trvávají hodně v tom strachu. Jo? Takže mě zase nikdo nezve, zatím ještě nikdo nezve. Já bych samozřejmě rád přijel, jo? Kdyby někam pozval nějakou besedu, ale muselo to být takový, aby tam nebyly ty omezení. Aby to bylo jako v rodině. A když někdo chce pozvat, kde najde kontakt na tebe nebo adresu na tebe? No tak ty adresy, já většinou nedávám nějaký přímý kontakty, jako takhle, že nechávám... Nebo aspoň mail? Ten mail je vždycky na těch videích, co tady točíme, dobře. Je vždycky. A to stačí, pokud tam zase bude, to bohatě stačí, dobře. Protože všichni lidi, co to sledují, tak jako automaticky vědí, že tam na konci jsou ty adresy. A na tom základě mě ty lidi jako odpovídají. Ale vraťme se zpátky k tomu, co jsem vlastně dělal. Čili my jsme tady vlastně tady tolik smogu, že jim tady není dobře. A tak, dobře. Tak buď se vzdálí, anebo třeba jsou trochu víc nad námi. Jako... Jsou trošku víc nad námi. Já třeba když potím teďko, já tak samozřejmě tam jsou, no. Ale mám je většinou vejš. Ty lodě už nejsou tak nízko. To si myslím. Jo, že jsou že, trochu víc mimo ten smog. Že jsem je měl třeba na ty fotce takhle, a teď je tam mám takhle. Jo? Aha. A takhle vysoko. Takže jsou, ale vzdálení. Ale tady nějaké určitě vzdálenosti zřejmě takových, kde ty vibrace jako nedosáhnou. No a oni v tom pohybu, v tom všechno, v tom ty rychlosti, že to jakoby nevnímá, ale to si možná myslíme my jiným. Že my máme taky cít, jo, a oni to všechno cítí, jako když to tak přeženu tisíckrát slnit všecko. Takže ty naše strachy jsou pro ně úplná bomba, jo. Úplně strašný. No. To jo. Takže takhle. To jsou vlastně věry pro ně. No. A oni nechtěli, on mi to sám říkal, že oni někteří nevědí, co z nás jako může ještě vypadnout. Takže jako jsou jako ostražitější než vždycky. Jo? Byli. No, takže nějakým způsobem už se tak do toho nehrnou. Takže většina informací teď přichází lidem pomocí snů, že nachytávají ty vibrace, ty myšlenky, nebo že vystoupí z toho těla, jdou si někam s ním a pokecat třeba, ty k tomu, co to umějí. No, ale už není ten přímý kontakt, takže on třeba tak, když se mnou naposledy loučil, což bylo na podzim, vždycky když odlítají lodi, tak on jako s takovým zvláštním bětím říkal, že neví, jestli se ještě vrátí. A já jsem říkal, jako to bys jako... Mě tady jako takhle nechal a tohle on říkal, ne, to ne, pokud budu moc a pokud sem přijde někdo, třeba pokud jiný než já, tak mu dám vidět, že tady seš ty a když už nic, tak aby tě aspoň nechali, jo. Jako takhle, jo, aby neotravovali třeba, kdyby to byli nějaký jiní. A to zimu, co nám přichází, se jako netěším, i když asi už nebude taková nikdy jako bývávala. Jo, protože tady dochází k těm posunům, oni sami říkají, že ta změna toho klimatu, nahoře, jo? Že ta změna klimatu je opravdu rapidní, že se to všechno proměňuje a že se celkově otepluje, tak to vidíme, že
ty ta ledovce tají a tak dále. Hodně, hodně toho zmizelo, hodně se oteplo, samozřejmě různý druhy. Dokonce zvířata, ptáci se jim mění, jakoby jejich struktura, stavba těla, jakože mají třeba lepší zobáky, větší nohy, protože oni se tím chladějí, jo. Takže oni se připravují na zvýšený teplo. Takže bude zvyšovat teplota a bude teplic a teplic, jo. Takže ta příroda na to reaguje. Takže i my jsme součástí té přírody, tak to cítím, jakože taky na to reaguju, že si na to sluníčko zvykám. Teď ho mám rád, jo. Takže to... taky se nám začnou zvětšovat nohy a ruce, aby jsme měli. No ale my můžeme se potíme jako celým tělem, když no to třeba teda... ty zvířata jenom některýma orgány. Ano, přesně tak. Pes to dokáže třeba jenom jazykem, že? Ano. Dýcháním, mm-hmm. Jo, my se můžeme jako odhalit a můžeme se jako schladit, jo, jako takhle. No, takže to bylo s tímhle s tím. No, ten loňský rok jako byl teda takovýhle jako drsnej, to tak řeknu. Letošní rok začíná být takovej svěžejší, mám pocit, hodně jsem se jako vzpamatoval celkově, mám radost zpátky ze života, dělám hodně v té přírodě. No a stalo se mi právě, teďko je vlastně září, že? Tak v červenci se mi stalo, mám teda fotografii, co se mi podařilo udělat, ale zatím jako nikde nebudu zveřejňovat, jenom soukromně, protože nechtěl bych jakkoliv strašit. No, šel jsem na ty místa, protože já kdyžkoliv chodím na tu skálku svou, jo, kde tam zapálím tu obětinu, kde mám tu skálu s tou hlavou, jo, toho mimozemšťana, a, takže k němu přicházím a prosím o tu komunikaci, o tu možnost, aby jsem se něco dozvěděl. Vždycky říkám, jako i k matičce zemi říkám, jo, matičko, prosím, potřeba bych nějakou informace, potřeba vidět, jak to probíhá, jak to dopadne všechno a takový ty věci, jo. Protože já bych zase měl co říct, abych věděl, načerpal nějaké informace, když už je nedostávám přímo od nich, jo. Ano. Tak to zkouším touto formou. No a stalo se mi, že jsem byl jako vyslyšený, že jsem byl vyslyšený tou přírodou, nevím nakolik, kterou, jo, ale šel jsem na to místo zkrátka, zase jako vždycky, no, přicházím k tomu místu, kde, protože se určitě hodně lidí ví, že když člověk napojí, tak musí jako sám sebe přihlásit, kdo je. No, takže znamená, že se jméno, kdy jsem se narodil, kde jsem se narodil, kdo jsem. A oni všichni najednou vědí, jo, protože to přesně jako je vedený v té akášické kronice. Mm-hmm. Tyto informace jsou náš kód. Jo. Jako, tady jsme vedení všude, od narození do smrti. Jo. A dál, že. No, takže jsem tam přišel k tomu místu, říkám, tyhle, přihlásil jsem se tohleto, no a takhle najednou jsem strhnul, jak jsem se otočil a přede mnou takhle kousíček asi 5-6 metrů, víc to nebylo, takhle něco padlo na zem, jo. Tak jsem sebou trhnul, koukám a on šedý mimozemšťan. A říká, nevím, jestli to říkal. Znamená neutrální nebo spíš do negativna? No právě, tyhle ty byly většinou negativní, co já si pamatuju. No ale on nebyl negativní. Ještě může být neutrální. Takže byl neutrální. On jako na mě jako zase jako myšlenkově spustil, neboj se, nepřišel jsem za tebou nějak ti škodit nebo něco, protože většina lidí by se delikala, jo. Protože to jsou s těma protaženýma hlavama, s těma velkýma očima, takový kostičky skoro, jo. Nevypadají moc dlouhý hlavy. No a nevypadají jako moc pozitivně na první pohled. Já jsem jich tady teďkom viděla hodně, já mám pocit, že nám přicházejí pomoct. Nebo povídej, já tě nebudu přerušovat. No a právě, když se tam přede mnou objevil, tak když jsem se jakoby vylekl trošku a slyšel jsem to sklidnění, tak jako říkám, jako, kdo jsi a tohleto. On říkal, to ti nemohu říct. Jo. A jsem tady, abych tady převzal nějaký úkol a já jsem ukázal na tohleto, na tu bránu, na to, kde byl ten můj mozemšťa a on jako takhle pokýval. Takže tě chrání. Takže se vyměnili, teď je tam místo toho mýho mimozemšťana je tenhle ten šedej. Asi ten smog tady líp zvládá. Ale asi to právě zvládá. Asi není tak špatně z těch energií, protože ano. Jak víme, tak tyhle ství právě se těch částečně někteří, jo, protože těch je víc druhů. Jo. To není jenom jeden. Je určitě. 6-7 druhů ráz různých, jo, různých velikostí, různých tvarů, postav, některý vypadá skoro jako lidi, ale pořád jsou to šedí. Jo. No, takže on je právě z tý takový tý, který mám pocit, že oni právě tu energii jako spíš čerpají, jo? Že asi no, filtrujou přes sebe. No, já jsem totiž takových jako tady vyživu. Viděla, teď, nikdy jsem tady neviděla tolik těch bytostí, jako možná je to rok od té doby, co začal covid. No. Tak jich tady nesmíně hodně. Právě. A právě mi připadají, jako že nepřišli škodit,
ale jakože, že by byly lásky, taky ne, ale že jako pomáhají tak jako zvláštně. To si tak taky myslím, protože... Tak jako neutrálně pomáhají. Kdybych chtěl a byl tam už přede mnou, tak mi mohl udělat cokoliv, což by za normální okolnosti možná klidně udělal, jo? Jako kdysi. Teď ne. No on se jako, když vypadá, jako, že na něm nebyla poznata mimika, že tam vidíte jenom, tam jsou jenom vidět ty oči, jo, a ta hlava. Člověk, když se na něj dívá, tak nevidíte nic, jo. To je jako docela jako strašidelný, jo. Hmm. Jako, musím říct, jo. Když to tělo vypadá, jak jsou ty naháči, ty psi, jo, no, tak oni mají takový tělo, no, jako, no, nejsou takový, jo, nepříjemný, jo. Ale jakoby z něj nevyzařoval ten strach, jako na mě, nepůsobil strašně, vůbec nechtěl. Takže jsem si říkal potom, že by on o mně řekl, že to je nástupce, že se vyměnili, protože oni už to nemůžou sníst. Takže jsem vyměnili nějaké ty žoldáky, které se nabídly, že ano, to tady budou dělat dál. Protože tam jsou ty brány, on je otvírají a to může dělat kdokoliv. To nemusí být zrovna ten lidský mimozemšťan. Může to být třeba tenhle ten, jo, klidně. Oni to tady prostě zvládají v terénu. No, protože říká se, že právě na ty zeta retikuly 1 jsou právě i ty pozitivní. Že na ty zeta retikuly planetě, jo, retikuly 2, jsou hlavně ty negativní, že ta je dál od toho našeho energetického pásma, jako toho pole kolem planety, už jsou tak daleko, že by na ně nepřichází ani jakoby to pozitivno, že žijou v vlastním světě, jo, pod tou zemí a tak dále, takový ty, který oni se kdysi spojovali hlavně s těma ještěrama, to jsou takový ty, no, že si libou v těchto věcech. No a tyhle ty z toho, z té první planety, to mi právě ten Solin, jo, že jako to je tak, jo. Že oni jsou jako ve vývoji, a že jim pomáhá to, že když jako přistoupí na tu hru, pomáhají to jakoby tomu světlu, tak jako postupně se můžou stávat sami světlem. A oni to chtějí, protože oni taky chtějí osvobodit. Oni chtějí být jako, jo, čistý a to mají to v sobě. Jako. I když jako někteří to nedávají najevo. Protože mají příliš velkou hrdost na to, aby prozradili, že jsou citliví. Jo? Jako tenkrát ten mimozemšťan, ten šedivý, ten reptilán vlastně, který za mnou přišel a jak mu ukápli ty slzy, jo, když jsem mu odpustil. To bylo taky právě, oni jsou takový zvláštní, oni to sobě ani nevědí, že to třeba v sobě někteří mají. Jo. Takže proto se možná nabídli zase další zkušenost, jo, že můžou přijít a že můžou něco pomáhat, jo, že ty lodě jsou úplně stejný. A když jsem je fotím, tak je to pořád stejná lodě. Jakoby ta posádka jenom zůstala na mateřské lodi, tam pro ní nasedlo jiný a přiletěl a zůstali lítat. Jo? Protože ta loď je napojená na tu bránu, ona otvírá tu a oni můžou prolítat. To se pořád děje. Jo? Když tam třeba sem udělám ty fotky, tak pak se ta brána otevře. Já čím dál tím víc vidím. Je tady nesmírně hodně, fakt? Neuvěřitelně. To jsou třeba... Ale zase ty jiný tady nevidíš. 20, 50, málo, najednou vidím. Ano. No, a to tam je jako by běžně. Ano. A bylo velmi zajímavé, když jsem nedávno je fotil, když vylítali z té brány, takže oni vylítli, zastavili se a sformovali se do určitého tvaru a říkal jsem, že to vypadá jak souhvězdí. Jakoby ukazovali třeba mě, když jsem na ně koukal, oni vidí, že je fotím, jo? To toho oni poznají, jo? Tak mě ukázali, postavili se do různých postavení, jo? Takže na těch fotkách jsou zvláštně postavené ty lodě. Jakože vypadají jako nějaký to souvězdí, odkaď jsou třeba. A máš ještě musím, ponětí, odkaď by mohli být? Na to se musím ještě zaměřit, nějak to zjistit, zkusit někým zaspolupracovat, kdo se v tom by zná. Já nejsem dobrý na ty hvězdy, jako takhle. Jo. Takové lidi jsou nějaký, jo, takže jako se obrátím, aby mě v tom pomohl. Třeba to zase něco se můžeme dozvědět, víc novýho. No, co teprve přichází, protože to přichází jako nová situace je, ano, taková ano. Nebyla, že... No tak, no. Souhlasím. Třeba ten můj kamarád, já jsem vždycky říkal, že oni třeba nelítají nikdy ty lodě přímo nad městem a ne přímo nad vesnici, jako že by lítali mezi domy a tak. To oni se snažili dělat, aby ty energeticky nějak nebyly buď ohroženy, nebo nás neohrozili, nebo aby se předčasně neprozradili. Oni nemají zájem, někteří vůbec, aby o nás jsme o nich věděli. Určitě, a oni pak vyhazují proud a není to vůbec jednoduchý, když takže, tady lítají nad náma, že? No, ale mám nějaký lidi, kteří třeba, který teďko fotí tyhle ty věci a jsem v kontaktu s jedným člověkem z Příbramy, no, s Romanem, který fotí
to, co já jo, jakoby cítím, že by mohl být ten nástupcem, jako pokračovatel v tom, co dělám já, že by mohl dělat v jiné oblasti. On je nejčastěji tady a kolem Prahy a tam někde a ty letiště tady kontroluje a vždycky něco pošle, jako když tam ty letadla přistávají, tak vždycky tam přiletí nějaký ty mimozemšťani, ale vždycky. V poslední době obzvlášť. No a teď mi poslal takový video, kde evidentně velmi zřetelně tady přímo nad městem, nad Prahou, kolem Hradčan, někde velký UFO. A letal přímo jako takhle nízko nad... Takže jako mě to docela mě to jako překvapilo, že by porušili tu zásadu. Asi mají k tomu nějaký důvod, proč lítávají už tak níž. Jestli musí, jestli být blíž k tomu, aby něco třeba zažehnali nebo odčerpali. Nevím, co tady je, jako jo, co oni dělají. Na to ještě nemám odpovědi. Když jsem jim poslal, tak jsem dostal odpověď. A teďko se snažím a nic. Jo. Tak mě napadlo a dostal jsem takový jako podnět, takovou myšlenku. A to platí pro všechny lidi. Prosím vás lidi, nikdy neříkejte po třetí ano ďáblu. No. Takže, jo, jestli tomu někdo porozumí, protože to je opravdu, po třetí už nejsme schopni žádné obrany a jsme vyřízení. Ten, kdo se nechá, tak už nemá šanci ani na transformaci, což oni chtějí, že? Temnější. Jo, takže takhle. Pořád se ještě můžeme bránit, když jsme v tom počátku, ale jak je toho moc, tak je to příliš. Jako stále nečo. Ještě máme svobodnou volbu. Ještě máme pořád svobodnou volbu, ještě můžeme doufám, od toho, co souhnout. A naopak. A tak, no. Teďko záleží na tom, jak se to bude odvíjet dál. No, může to všechno skončit takhle. Přesně tak. Když nemožený záleží... to bude chtít, tak... Okamžitě, jenom se nesmí jako nechat... manipulovat, ale musí opravdu sám věřit a věřit tomu, že i ten náš soused je na tom stejně dobře a že když se s ním spojíme, že nás bude hodně a hodně a že tím vlastně posuneme vlastní sílu a to vždycky na nás objevovali ty mimozemšťani, že se umíme spojit a že dokážeme neuvěřitelné věci, jo, tenkrát se cinkalo, že to bylo nic, ale přitom obrovská věc, jo, a kdyby to udělalo zase nějakým způsobem nějak jinak, jo, se nedá takhle opakovat, že tak budeme svobodní zase, jo? Tak fakt ono záleží, protože teďko je vidět, o co tady jde, čemu bychom se měli vyhýbat, čím méně podporovat tyto věci i mluvení o nich, jo? Tím se přestanou živit. Jo? Takže všem neříkám, nebavte se o těch věcem, něco pozornost. Musíme říct, aby ty lidi ano. Věděli, jako... No, žít tady a teď, prostě žít teď. Si. Mm-hmm. No. A když to bude takhle, tak já si myslím, že máme zase jakoby vyhráno, že ta transformace se může zase přiblížit nebo vyjasnit. Jo? A sami pochopíme, co to vlastně ta transformace je. Každý má obrovskou představu. Když si představím sám sebe před 10 lety, slovo transformace jsme pořádně nevěděli, kam, proč, jak jo? A tak dále. No ale dneska nám to ukazuje vlastně od čeho, jo? K čemu se máme jakoby posouvat. Dobré máme všichni v sobě, celý vesmír je plný dobrá. A oni právě říkají, my jsme jako pro vás tady, akorát vy to nechcete slyšet nebo nevidíte. Protože jsou dokonale zpracovaný ty lidi, že už v podstatě v tom nevěří. No a hodně jsou podporovaný, hodně jsou živený ty lidi, kteří si s tou našli aspoň nějaký business v tom. No, to se mi teda nelíbí, já osobně takové nebudu, že ne. Proto nikde nejsem tolik, jo, protože to nevidím, jako, že bych se z toho měl jako živit a být tím hlavní, jako to. Pro mě je důležitá ta práce, klidně i zatím i ta soukromí, jako tohleto, to je mnohem někdy důležitější, když člověk ze sebe pracuje pro to lidstvo, pro ten svět, pro ten vesmír, jo. No, takže to taky můžeme dělat, to je ta naše svoboda, to můžeme dělat kdykoliv, jo. A doufám, že to hodně lidí, a myslím, že to hodně lidí dělá. Takže to bylo vlastně to léto, kdy jsem vlastně byl překvapený, ale zároveň mě to otevřelo zase oči a vidím, jak to teď probíhá. Mrzí mě teda, že ti mý přátelé z té zagaty, jakože teď momentálně tady nejsou. To mě docela... malinko víš? Ale možná, že to zase je další zkouška, jak člověk nemá být zase příliš třeba závislý, že jenom stačí, aby víc dověřoval, že to tak je, nebo že tady pořád jsou, že ne. Vlastně oni odešli, dokud je máme v tom srdci, tak vlastně ani neodešli, jo. Můžou kdykoliv se propojit a tak dále. Takže toto jsou další možnosti, které tady máme.
jenom je umět využít. Ale to je právě ta zkouška. No, možná právě je to jedna z těch největších úkolů té transformace. A byl to těžký rok a půl, viď? Byl to těžký rok a půl. Opravdu. Já doufám, že se to už nebude. Myslím, že bez výjimky, že by nám to každý potvrdil. Že to fakt nebylo. Mluvíme teď o tom, co bylo venku, ale i ty vnitřní procesy byly velmi těžké. No právě, silný. No. Však na těch tělech to každý máme, něco jsme každý prožili. Ano. No, každý potřeboval to, někdo to, že podle té úrovně zrovna jaký třeba. Jo. Ano, ano. I někdo není úplně dokonalej, jo, takovej, aby se o to netýkalo, pokud jsme ještě v hmotném světě, že? Tak se nás pořád ty věci hmotní typu týkají, jinak bychom tady už nemuseli být. Něco nám to má ukázat, otevřít nám to oči, otevřít nám to ty srdce zamčený, jo, že hodně lidí jako hodně připletou jako tu lásku jako takovou, a nevidí, co to je vlastně bezpodmínečná láska, ta je důležitější, jo. Něco chtít doopravdy a nejenom za něco. Budeš hodnej, dostaneš, jo. Ne, to je špatně, že? No, takže myslím si, že ta budoucnost je, už jenom záleží skutečně na nás. A no, tak to je to nejdůležitější. Držme se, buďme všichni jako pevní, nechme se zvyklat. Ty, co jdeme tou cestou, o který víme, že jdeme už po té cestě, tak se nenechme zvyklat, nedělat krátky zpátky, protože bylo by to zase těžší. I v této těžké době by zase byl těžký návrat do toho rytmu, jo, toho dětí. Myslím, že máme zůstat tomu, jak kvičit dopředu, nekoukat za sebe. To, co bylo, to bylo, že máme se z toho poučit jenom a nějak to zpracovat. Jo. Země jsme to měli prožít, jo, že ten vesmír nám umožňuje všechny varianty, co si přejeme. Buď co si lidi přejí, než sem přijdou na tu zemi, jo, co chtějí prožít. No, mají tu velkou svobodu, tak jako ji dostanou, ale důležité je se z toho nějak poučit a nesetrvat, neuznat v tom. Takže to je to nejlepší, co nás může potkat, když budeme chtít se změnit. Nebát se a být silný a být svý. Jo. Takže to je to, co bych chtěl vlastně lidem jako takový malý poselství. Jo. Ať se toho nebojí, ať jdou pořád s svou cestou. A já myslím, že to světlo se blíží. Jo. Pavlíku, moc ti děkujeme. Těším se na příště, to už nebude zase tak dlouho trvat. Maximálně za 2 měsíce, měsíc a půl. A kdybyste měl důležité zprávy, tak samozřejmě se ozveš dřív. U nás ve studiu si vždycky vítám. Jak budu mít zprávy, tak se ozvu. Protože nemá cenu na nic čekat. Potřeba to hned vědět. Letos by to mohlo být i tak, že bych třeba i sám natočil nějaké věci. Nemusím zrovna jet sem a můžu vám to poslat. Že? Souhlasím. Jo, aby to nemuselo být takhle, protože pro mě je to těžký jet sem s tou rožkou, takovou zálku. No. Potom něco pošleš. Tak jo, děláme to takhle. Moc ti děkujeme a měj se moc hezky. Já taky děkuju všem, co nás dneska pozorují. A přeju jim, ať vydrží a bude to všechno dobrý. Ano. Ahoj.